Tak, čau to děcka, vítáme vás u nové série Minecraftu. Hádejte, kdo tady je. Je tady Ferry od Milana Brácha, je tady Ahoj. Ondra z Counter-Strikeu, je tady Virus, taky z Counter-Strikeu a je tady Hotky. A má tady krásný skin krtečka. No, já jsem si pro vás vymyslel takový nový příběh Minecraftu. Bude to nekonečná série, anebo taky to skončí velmi brzo, podle toho, jak se on to bude líbit. A je to z jednoho důvodu, že tady Milan není. A kde je Milan? Milan je na nějaký čas pryč, tak jsme si vymysleli příběh, nebo já, že bychom ho jakoby mohli v Minecraftu vysvobodit z... jak bych to řekl? No, je prostě uvězněn v téhle hře a nachází se v Endu. Takže prostě budeme hrát, budeme si stavět městečko nebo dědinku, budeme objevovat takové tajné chodby, jeskyně, všechno. A prostě budeme si takhle normálně žít a potom se vybavíme a zaútočíme na ty draky. Jak to, je to, říkám to dobře, že to je v Endu nebo v Enderu? Endu. V Netheru, ne? Co? V Netheru? Jsi blázen? Nebo jak se to jmenuje? End. A co ostatní? End. End. No takže prostě, Milan je prostě tam za, kurva, jsem úplně zapomněl, co on tam... U draka, ne? Jo, on je tam prostě uvězněný a my ho prostě musíme vysvobodit a musíme vymlátit ty draky, nebo stačí jeden, nebo já ani nevím, jak to je. Stačí tři? Tak, jestli stačí tři, tak dáme tři, ale... Já už jsem to nehrál pěkně dlouhou dobu, od té doby, co jsem to hrál, tak jsem uměl vycraftit lopatku a to je tak všechno. A teďka jsem tady zjistil, je tady hodně nových věcí, aspoň pro mě. Nevím jak pro vás, kdy jste hrali naposled Minecraft? To ještě nebyly stromy. To bylo ještě kreativ, co? Pro mě tady je hodně novinek, to prostě já bych se vydal na objevování téhle hry, téhle mapy. A první za úkol bychom si dali, že bychom si tady objevili mapu. A co to je ten strašek za náma? A ten strašák to je pan Milan, můžeme si to aj přečíst. Já tady vidím jako krtka. Uhni krtku. Detinky linky. Vidíte, to je Milan. A tady nám píše, ahoj kluci, unesli mě zlé duše. Potřebuji zachránit. Vězní mě v Endu, váš Milan KKND. Takže má tady takovou krásnou sochu, to dělá nějaký dobrý umělec. Hoši, pochvalte ho. Váš Milan kaká, ende. Kakám tady doma. No prostě to je jakoby symbol Milana a prostě se nachází úplně na konci hry, takže my se tam časem nějak dostaneme. No a říkám, my si tady projdeme tuhle mapu a měli bychom pomalu si najít i jídlo a všechno. Jaký byste měli představu, jak se zabydlíme v téhle hře? Ve stromě. A další návrh? Pod zemí. Pod zemí. A další návrh? Krtek, to je jasné, že si udělal nějakou noru, ten nám bude těžit nějaké materiály. No to jo, diamant. Rozřízneme Ferryho a vlezem si do něj. Jo, Ferry, ten to bude takový náš bavič, to je takový druhý Milan, uvidíme, jestli tady bude perlit nebo nebude. Co Ferry? Že? Ježiš, on neposlouchá, taky krásný rozhovor o tobě, že nás tady budeš bavit místo Milana. Jo. No tak co teda, tak já bych si šel prohlídnout tuhle mapu a udělal si základní nástroje, co mi na to? Mohli bychom. A ty je umíš udělat? No tak lopatku a sekerku to zvládnu. A chodil bych nějak společně. Jinak, okay. Obtížnost. Jinak, ne, on mi tady zase vleze Ferry. Před čumak. Nech toho. I kill you. Já se tady nevytěžím. No já už jsem to nehrál dlouho, ale jako... se na to těším. Ale tím říkám... Tím se těží hoši. Těží se rukou. A Ferry zase mi tady krade, já nemám jednu kostku. Tahni. A už mám první kostku. Tak jdu udělat crafting, já mám udělat crafting. Jdete crafting a uděláme si základní věci. Tady ve prostřed. Už hoši, tu... ale tepe, boží, my jsme tak dobře, už máme ty. Už máme achievementy. Jo, luxus. Hoši, já jsem si tady všiml, že tady jsou dokonce králici nebo zajíci, jak se to zabíjí? Normálně to chytneš za oca, za uši? Hele, krávu! Co? Zahrajeme, ty vole.
Jo, jinak, já bych chtěl udělat tu vesničku a prostě chtěl bych udělat plnohodnotnou vesnici, že prostě bychom si tam natáhli i zvířata, všechny. Oh, iron. Pojď za mnou, Honzo, tady máš králíka. OK. Že bych prostě chtěl farmu a prostě všechno, ať je to krásný. Iron a uhlí. Tady za tebou. Jo, už to mám. Jdeme kraftit? Ten otěžit? Ne, hoši, já to nemám rád, já chcípnu hned. Udělej ten iron, udělej aspoň tak 10 krumpáčíků. Udělej mě meč a jdu na nějaký jídlo. Jo, udělej ten meč. A potom bych šel na to objevování, na to se jako docela těším. Jsou tu nějaké novinky, hoši, co, o čem bych mohl vědět? Na ty máš iron. Můžeme se zabít vůbec? Dobrá novinka. Můžeme, že jo? My jsme se to vlastně zabíjeli, nech toho. Ne, je tu uhlí, hoši, máme základní ten. Pojďte mi stýke, Ferry, máš stýka? Nemám. Koho? Na něho stýka pohlav Sona. No, abych ti řekl něco o novinkách, tak sám nevím, jako jsem tu hrál fakt naposledy tím rokem. To já taky dlouho, no co, lidi určitě ví, že jsme hrali maximálně, tak nervujeme se, ale ty nové věci, jak se kraftí, jako přiznám se, díval jsem se na nějaké návody, jak se co kraftí, ale bys tak už jsem polovinu zapomněl. Jo, já jsem se díval na jednoho typka, on měl 5 FPS a měl video, jak kraftit. Ačkej, tak já udělám kotel. Už je tu enchanting table, Honzo. What? Tu už mám co, no? Tady je vesnička, tak můžeme jít do vesnice, ne? Aha. Tady no, tak musíte to tady rozhodnout. Chceme. Hoši, my budeme vysmátí, všude je tu tráva. Žádem. Tady je někdo pan vtipný. Kde jste všichni, hoši? Tu máš, Honzo. Chytej. Já těžím. Ostřel. Já tam dám železo. A to uhlí. To je jako teďka tady přepalo. Tak jen tady to přeuděláme a půjdeme do té vesnice a pak bych šel najít nějaké to pěkné místečko. Tak počkat, já tady vykupu tu uhlí, no. Ty vole, králík. Kde? Tady je černý, vole. Okay. Ale fakt, nezabije. Nebuď rasista. Ty vole, on je perichlý. Jo, chci vidět, kde jsi? Tady je víc, tady jsem za tebou. Teď napravo. Tak? Honzo, tady. Tady? No já tě vidím, ne, to je jasné. No jasné. Dívej, tady jsou, vole, hned dva. Tak je tady nech, je ťuťu. To je páreček, je ťuťu. Ne, nezabijej ho, to je žít. Ryb králík 2015. Hodky, hoď mi já. A tady je králík, hej, ty vole, co to je? Hej, tu jsou dýně hoši. Jenom polo. Další králík, ne, to je krásný. Ty vole, já jsem zapomněl, že jsi tu hladový, když sprintujem, fuck. Jsi z králíka. A kde jste utekli? Já už jdu k vám, už jdu k vám. Ve vesnici jsme. Ty už jsi ve vesnici? No. Tam budeme společně, hoši, já to chci vidět. Jo, no. Za chvíli jenom bude v endu a my teprve budeme dělat to, vole. Český, vole. Tam bylo dobro, pochopte se. Tak jdem do toho baraku, protože tady zase za chvilku chcípne. Hoši, já jsem se asi ztratil. Ne, dobrý. Ty vole, taky strašák za mnou, ježiši. A já to je jenom. Nic nevidím. Tady jsou dva zajci. Železo se pálí. Hej, tak vy jste odešli a nechali jste nám věci, aby jsme je tahali, to je strašné, hej. Ty máte uhlí, Ferry, máš krumpač? Jste v té vesnici teda? Děti? A železo hodky. No já tu jsem uvězený. Kde železo? Tam u tý vody. Ačkejte, hoši, musíme chodit společně. Je, ty vole, krásné kytičky. Růže. To jsem tu zasadil pro tebe, Honzo. Ó, díky. Pozbírali jste to tam, tu troubu? Ne, nechali jsme to tam. Trouba jde za mnou, počkej. Ale no tak. Report. A, počkej, ale musíte zasadit, vy se to sklidí, ale nezasadit. Já mám semena, hoši. Ty vole, to je kůň nahoře? Lol. To je Pegas, tu jsou koníci, tak to si osedláme a budeme chodit. Budeme jezdit na koních, hlavně nezabije. To je poník zas. Potřebujeme sedla. Jak se dělají sedla? Já jsem spadl do nějakého dolu. Musíš najít dungeon nějaký. No, to se nedá vycraftit, jo? Hoši, tu je nějaký kráter. A to? Z ovce padají masa. Maso, to jsem se taky dozvěděl. Wow. Pojďme zasadit ten záhonek. New meta. Má někdo semena? Já mám. Pavel má. Já mám jedno. Já jsem měl pavu. 6. Já mám 100. Ty máš semeno? Teď to zasaď. Mám pavučinu. Tak. Počkej, bychom mohli dodělat to železo. Nechat dopít. No. Hej, Hoši, nechci strašit, ale tam...
Hej, dnes ty strašně, ale ta vesnice je postavena pod to nad dolama, ty vole, jak ten, jak Ostrava, vole. Podívejte se, co pod nama je, taky kratery tady. To propadnem. Tak tady určitě nebudem, tady určitě nebudem žít. Bacha, zombík! Ostrava, vole. Hele, jsou tu ti Ostraváci. Další je nebudu puštět. Tady ruch cípu, no to je znílé maso jenom. XP. Tady jsem viděl tři creepery někde, poblíž. Dobře, takže já si jenom udělám železný krumpáč, má tu někdo bench? Já mám bench, ne, nemám, ty jsi ho ukradl. Kdo ty semena? No já jsem ho neukradl. Já? Tady je, no tady už jste zasadili semena? Nějaké jo, co jsme našli. Tak, udělám si krumpáč. Tak kdo mi hodil ty? Já potřebuji ty činky. Tady je kamene, jestli někdo chce, co? No už mám, tak dobré, já už mám, takže nějaké železo mám třeba, kdo chce ještě krumpáč nebo něco? Já bych chtěl docela jídlo. Jeden mi udělej taky, Honzo. A tady lovím ovce. A kde seš, já ti dám dost. To je kousek za vesnice. Tady máš chleba. Chleba? Ty, virus. Davaj, je, danke. Tak kdo chce, ty někdo krumpáč chtěl, tebe jo? Tebe budu mít rád ty vinky. Krumpáč, ty vole. Krumpáč, já nemám železo. Kdo mi zebral železo, tak musí dodělat. Máte tam chleba, jo, když tak, v Česce. Abych potřeboval nějaké to jídlo. Jo, v Česce je chleba. Jo? Já jsem dal vypalovat steaky. Máte někdo jednu vůdu nebo něco? Koho? Jednu vůdu. Já na co chci žiju? No, potřebujem postele, že jo, ty vole. No. No. Tady je docela hodně těch zombíků. A nejde to osedlat normálně, ten kuň normálně na divoko? Je to. Že? Ale nepůjde jezdí ti. Aha. On tě ale nebude poslouchat. Ach, to je kanec. Já mu dám, vole, že mě nebude poslouchat. Dobře, tak tady máme koníčky, až potom bude mít sedla, tak je tady osedláme a projedeme si hodně kus. Hej, on mě vykopl normálně ten kuň. Mě nemá rád. No. Hoši, já takovou studnu chcu. No, nic no, není. Ryb. Honzo, už se ho tam ani nedostaneš. Sakra, pomoz, Oši. Ne, nechte toho, já tu chcípnu. Zavři to. Ne. Ne, Oši, dělejte, bublinky dochází. Bublinky. Rychle, napojďte mu tam. Bacha, zombík. Dobrý, ryb. Uf. Tak jdem někam dál, ne? Očkej, bychom potřebovali, ty vlastně, já mám dvě pavučiny, to je málo na to, že? Kama, kudej směr? Já bych spíš počkal asi do rána, ne? Jo no. Ráno je daleko. Tamhle jsou velký skály, no. No měli bychom se vybírat jedním směrem. Tak my to můžeme líbnout, ne? Tak se vyspíte. Ne, musíme hrát poctivě, hoši. Okay. Žádné podvody. Budeme hrát poctivě, takže dej. Ale tu postel si vemu, díky. Tam se já jsem někomu smotal bavanu. A počkej, byly tu už někde ovce? No, neviděl jsem tu. Tak pojďme hoši jedním směrem, najdeme ovce, neuděláme si postelky. No a kde? Uděláme pojďte tady jsem u Ondry. Jsme tady u to a jdeme jedním směrem. Zazmíte tady někdo latnu. Tak to jsem se vrátím. Já bych šel tamhle rovně, tam něco svítí vzadu. Tam je láva, tam nic není, tam jsem byl teď. Hej hoši, my jsme šli do nejvíc zombíků. Aj, ne hoši, ne. Běžte první. Ne, běžte domů, běžte domů. Ustup, hoši. Hej hoši, tady je Bob a Bobek bílej. Ne, já jdu, ty vole, oni tady čekají. On má jaký červený oči, to bych nechal. Do kostela nejdou, no, tam. Tady krumpač navíc? Já tady nejsou. Ty byste běžně zpátky? Já jsem v kostelu. Pěkná výprava, hoši. Jo, běžíme rovně a otočíme. Běželi jsme, asi tady 10 vteřin, vole. To nebylo cenu, by nás tam zabili. Stali jsme rekt. Ukáž, kde je slunce? Děj, Ferris to neboj, tam bojuje statečně, doufám, že umře. Ukáž, kde je? Hoši, už tam je to, tam je ten Enderman, nebo jak se jmenuje. Co bych chtěl vytěžit? Železo a vytěžím. Jo, tak jdem, tak můžeme se prokopat do země. Krejt, ej, my se nemusíme prokopávat, protože pod náma je obrovský kráter. Tak to já se jdem tam. Krumpáč, máte někdo? Já mám jeden je to železný nebo kamen? A už to z něho leze. Aha, já bych chtěl železný, vole, já myslím, že to je železný a to je kamen. Ej, Joši, jdi do výšla všechny ty chleby tam. Já. Ty vole. Tady jsou dva na zemi, hop, už je někdo sežral, asi Ondra nebo tak. Jaj, ani se nepodělí, to je strašné. Tak. Já bych potřeboval železo, máte železo? Ej, nemám. Ej, tak pojď do těch dolů, kde to je tu? pojď
pojď do těch dolů, more, gadžo. Uvíš si bérem krumpáče a jdem to rozbít. Ty vole, tu je lava, tu ne, to je nebezpečné. Já tu je redstoneu. Odky máš kobl? Oh. Jo, mám, na co? Může do toho vodoboru skočit. Já spal. Dobré, přežil z toho, tak já jdu taky. Jdej mi prosím tě, taky. We need to stay together. Musíme se držet po sobě, ne? Jo, jo, přesně tak. Ačkej, to tady trošku zastaví, ať nás to tady nestáhne. Tutaj. Dobré, už běžím za vám, Alši. Be careful. Vezmu si ještě jídlo nějaké. Tak, lava je tu. No, teď máš brambory. Jo, dík. Už běžím za vama. Tak. Poberte a všechno, torčky máme? Jaké máme nic, člověče? No, nemáme, no. A to si najde. My jsme, tu jsou koleje, hoši. Berem koleje. To zní dobře, pojďte dolů, tady jsme. Skočte do toho vodopadu. No jo, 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 tam je taky vodopad. Já našel iron. Jo, už jsem se chtěl pustit po té lavě. Tak ty jsi jiný rebel. Kdo tady ještě schází? Voda. Prezenčka, kdo tu chybí? Ještě dva. Asi jo. A kde stojí tady vodopad a nikam to nevím? Jsme na souřadnici... Je, se jdem do toho 15, dáči. 27, 199. Tak 15 a 199, to poslední. To se dělám pod zvu. Toč dolů a poznáš nás. F3. No? No kolik, že? První je 15. A potom je 199, to poslední. 99. Hoši hned za vesnicou, to je taká díra. Má někdo dřevo navíc? Já mám, já mám. Jo, dobré, tady je dřevo, dobrý. Ať si můžeme pár udělat torčky, když najdeme uhlí. Hoši, tady, jděte za mojím hlasem. No už vás vidím, váš nick, pojď... Kde? Pojď zpátky. Ne, ne, na druhou stranu, na druhou. Tak no, to tak pojď. A už vás nevidíš. Já jsem tady někde. No, schody dolů jsem udělal, jaký jsem šikovný. No, hodky, pojď zpátky. 15 a 199, hoši. Zpátky, jo, tady už tě vidím. No. Hoši, v díře, v země je taká díra za chalupou. Jo, Honzo, tudy. Ale oni jsou někde jinde. My jsme tady, hoši, říkám, jsou zadnice. Teď těžíme železo. Jak my už těžíme, Honzo. Ale máme jít společně, kaž jsi šel. We must stay together. Jo. Pojďte tu, hoši, nesem nebuďte devně. Falešní. Russian Fagot. Já chci do těch dolů, no tak kašlem na ně, jdem do dolů. No přijdete? Kde seš? Hoši, přijdete nebo nepřijdete? Jdem asi. Oni nás kašlou. Ty vole. Rip, no. Ondra. To je karma, hošam. Poté, tady je uhlí, Honzo. Dobré, vyjdu. Zlato. Hop. Těžíme, těžíme. Honzo, víš, jak bys to mohl vyřešit? Lomeno tík Ondra, lomeno tík ten Vinky, easy. Jo, a pak napíšu ban a je to. Vacha. Máte čím udělat točky? No, no dřevo, mám, dřevo mám. Odky vrátíš mi to? Tyčky mám, tyčky jo, jo. Mám. Tak kdo kopa to uhlí? Já to kopu už. No tak mám... pojď tady, máš tyčky. Po, ještě jsem to nezrobil celé. Rozsvít, já nevidím. Hoši, pojďte k nám, proč tam chcípaté. A kde to je? Já to vůbec nevidím vlastně. Tady. Ježišmarja, musím pro něj jít. Ale nevím, jak se tam dostanu. Hoši, no běžte podle souřadní, jste úplně jednoduché, jděte. Počkej. No 15 a 200. Co ale oni jsou úplně někde. 15 a 200 hned za chalupou poslední. A mě musíš pomalu, já si teda poslední hrál v 1.5. No, tak jo, věci. Tak. Tak běžíte taky. Nebo co děláte, hoši? No, no já tu čekám. Mám něco vzít, nějaký dřevo nebo něco? Neberte nic. Berte nástroje a pojďte. Oh, teď oh, nebudu čumě natáčet tady lávu, jak tady teče. Vole, co to tady je, spavne? Nevím už. Rozsvítři to. Hoši, souřadnice, 15 a 200, jo. Tady je slepak. Furt tam ty souřadnice řeší. Ne. Tady se poznají pravý Minecraftáci. Koleje, uděláme si... No. Máš nějaký kobl, hudky? Já mám, no. Jde rozsvítit? Svítím, tam se to vytěžili teda? Tady, co to tady je? Tady je tady hodně, ale... Zlato. Chodíme s tady je ten spanner, takže to musíme hned zničit. Ne, to nechme, to uděláme farma, tu... Vole. To uděláme farmu. A však nás zabijou, dívej. Tak to za to, ne? No, za to, já udělám hlapička, já...
Já jdu pryč odsaď. Oh shit, oni jsou jedovatí. No to jsou ti nejlepší právě. 15? Dobré, jde to je. 15 a 200. To jsou ty největší svině. 15 a 200. Minus 15? 15, kurva, říkal jsem nějaké minus. Tak to osvětlete v točkama, ne? A jak bych nějakou točku právě musel mít, vole. Já mám torčku, opuste mě k tomu, já tomu rozumím. Ale nemám té noši, nemám nůž. Já si tam dostanu, tak to je zítra až. Já nůž mám, na. Oh shit. Ty vole. Ježíš, ani nechytneš nůž, vole. Ty jsi v tělecíku nedával pozor, co? Oh shit. Jo, už neuní. Fuck. Už se tu? No, už jsem tam viděl, že je, jo. Nůž. Nemám nůž, tak tu pavučinu zasýpej celou. Teď jsi měl, vole. Jsi měl nůž. No já jsem to někomu hodil, ale jsem to někdo ukrát. A jo, já ho mám, dobrý. To je vůr. Oh shit. I need cover, guys, I need cover. Já dvě hapečka only. Only dvě hapečka. A tu je tež, musím za to zakopat. Ale tady to vypadá dobře, kde jsem, tady. Píš nahoru, jdem. Už idem. Diva, jde to je až. Tady jsou. Už to je, jenom tu zase vylez od někud. Jo, támhle spavnu. Hoši, já jsem zelenej, to bude bolet. Tam malý moši. Já mám jednu půl srdíčka, hoši. Už to máte zakopané? Diva, jak to na mě čumí, to je fuj. Mám to zničit nebo? Ne, neničit, hoši, to bude už farma. Už je to osvětlý. Už je to osvětlý, to je farma, hoši. Máte někdo trošky navíc? Uvažujte hlavou. Oh shit. Oh shit. Tady je další zlato. Mě to víc osvětli. Už to svítí dobře. Další, našel jsem další. Jo, štolu jak jsem našel. Jak to svítí. Našel jsem štolu. Štolu. Do hlavy, malé. Pojďte za mnou. Už to máte zasypaný? I tady je vozek. Ukry právě do toho. Už jak tam jsem chtěl jít. Jeseš, Honzíku. Jo, pojďte tady dolů, pod těma pavukama. A jdem se podívat tady je, jsou koleje. Fajn. Počkej, to není ono. Ne, dolů musím jít, dolů. Tak kama. Tady, hoši. Pravidlo číslo tady. 1, nikdy nevěřte Honzovi. Uhlí. Berem? Jo, tak určitě, železo. Berem všechno, more. I železo. Dobre. Železo, a, tu je kol. Hlavně železo. Jo, lava, hezky. Oh, další lava. Koleje. Hoši, my nejsme rasisti, hoši, fakt ne. To by se hodila voda na ty koleje. No. No, kumpač v prdeli. Hoši, já potřebuji chlebík, nemáte někdo? Chlebík. Kdyby jsi celý nevyžral, tak bych měl. Jestli si drzá jako pizza. Mám chleba. Ne, já potřebuji chleba, potřebuji se najíst, protože já zkejsnu. Já mám brambory a mrkev, já se chci. To je pro Honzu moc právě. Jak... Aha, pavouci další. To jsou další pavouci, no. Bych to možná mohl cítit, že? A kde jsi? Mačkej. To vypadá jak králík, tak potřebujeme. Jsem tu nějaký dolaz, jo? A není to lepší uvařit? No tak jo, tak to je jedno. Ačkej, já mám kartovací bednu tady a uvaříme to. A nemají být tady bedny v tomhle tom? V čem? On z nich. Acha, tam jsou pavouci, jsem ti říkal. Tak tam než... Já potřebuji šutry, udějte pet, Zoši, já potřebuji 3 šutry. Potřebuji 3 šutry, nebo udělej. Du, postav to. A co postav? Nebo ty to postav a já tam já hodím. Ty tvoje brambory máš odkud, jako z zahrádky, jo? No, to pokrad. To ukradl. Standard. Hoši, kde jste, našel jsem diamant. Já kopu. Já už taky mám, můžem udělat meč. Hoši, wow. Tak já chci první buty, pak brnění a pak si můžete něco dělat. A hojnej počet, 6 jste mi našli. 6? Nice. Hoši, já jsem našel diamanty v dolech, what the fuck? On tady jsem nahoru? Co? Tady nahoře taky něco. Hoši. Já jsem tu našel diamanty z toho. Oh shit, jsem I am dead. Ondra nahoru. Shit. Tu něco bouká. No, to už u mě. Hoši, tam je Enderman, běž to zabít. Jo, tu Enderman, už jsem mrtvý. Shit.
Já tě pomstím. Honzo, dobíhni nás. Jo, to je jasný. Už běží masky moje. Za Honzu! Ale další druhá. Položím. Hej ty vole, hej, jsi to nastavil na very hard nebo hardcore nebo co tady? Normál. Milion zombíků. No vidíš. To není normál. Je to normál. Zaj zajíček s koníčkem si tady povídaj. Dobré. Mám víně. Tak. Mám se melouny. Hop. Ty vole, na 14 jsou diamanty? Wow. Honza je nade mnou. Dobré, už jdu. Čekej. To je mít, ta cesta plete tady. Tu. Tady. Ty vole, no toho, Oši, ty doli, další dia, ty vole, my budeme bohatí. Je houba, co? Mám houbu. No, to asi, jo, ty vole, další dia, what the fuck? On to, jak se za tebe dostanu, ale. Počkej, já jsem si jo, to nějak asi... Ne, dobré, já už jsem našel asi jinou cestu. Oh shit. To je sám Pavo, sám netopír, já se fakt bojím. Počkej. Hey, ty vole, mi budeme lovat, jo. No tu je, virus? No tam jsou dia, hej, já mám své věci. Jo, na... určitě dejme. Jo, to tam... měl. Všechno. Tu masku. To mi... Masku, jo, vole, to si strž. Ne, tak... Tady je zlato. Když strž na tak to bude lepší. No no, to vidím úplně kulový. Ale ty diamanty, to až potom, až bude mi enchanting table, tak potom... Tady pojď se za mnou, tady a neměl jsem nějaké nástroje? A kde jste, že? Já jsem pod tebou. No, to je otázka. Jo, pod tebou. No? To je další diamant. Ty vole, lava. Netopir tu spíš z runu, ale to dí, vogo. Ty vole, Batman. To je vampír. To je Batman, Oši, to je těžké, nevěřím. To je těžké bludiště, já? Tady je nějaký krtek? Tak co o krtku? Já no, jsem tady... Je to dobře, už jde se 8 diamantů. Já slyším, že by tady někdo kopal ke mně, ale no, však, já jsem pod tebou. Ah, tu je. Pode mnou přímo? Jo, tu je. Oši, kdo mi zebral ty moje věci? Já nic nemám. Já je mám. Tam není lava. Ježišmarja, ale já chci pořádné nástroje, ne tady ty dřevěné. Jak se tva mám já nějaké nástroje. Tady jsem. Máte uhlí? Dejte to do pece. Ano. Já mám 50. No, vidíš. Já jsem lovatý. Potřeba by nějaké želízko a nějaké to nářadí si udělat. Já tady mám železo. Na krumpáč a na meč. Mám tak železo. Dobré, a potřebuju... Ale kde jsi ty, já ti dám ten krumpáč. A potřebuju tady tyčinky. Creeper. Oh shit. Tyčinky bys si spřál? Oh tyčinky, shit. Au. Tyčinky zase ta měl zelená. Tu máš 18. Tu seš. Pojď sem. Já tak jsem, já ti dám krumpáč tvůj, že jo? Já jsem top donator. Donátor. Tak. Jeden meč by se takový líbil. Pojď sem se mnou, tady je docela dost věcí. Tak, dám si to na první pozici, na druhou pozici. Jo, tady jsem šel, byl ty diamanty, no. Dobré, kde jste hoši? Ještě všechno, je to zlato tam. Já jsem se tady. No tady, vole. To tady hledá, jak je hlubku přesena, jo, tady je Ferry. Hoši, měli bychom začít drobit chleba, vole, abychom se vrátili zpátky. Mě stačí brambory. Ne taky. Kaj jsou ti hňupy? Kaj šli dolů někde? Já mám tady další spawner. Tady... Aha, a tady to je chtěl. Ta čarodějnice. Tady je možná. Čarodějnice. Oh, Dia, pojď sem, dívej, Honzo, dívej. Jo, to našel ten. To našel ten, no, tak to porubej. Ne, už mám jedno. Tak nám tu máš akorát na krumpač. To nedějte krumpač. Počkej, potřebuji, já potřebuji ještě jeden. To ještě jeden. Potřebuji jeden Dia, hoši, kdo obětuje. Stejníře. A to jasné, díky, kdo si udělal krumpač. Oh shit. Tak. Typni. Ty vole. Hej, hovno, tady je další čtyři. Tak to je dobrý. Já už to ještě udělat nějaký dělat cedulky, protože já se tu nevyznám. Doprava, doleva. Prý, pokud si přejete diamanty, zabočte doleva. Jakou navigaci, přesně. Hej, ne. Já zaznám ty činky. Já neumřu. Hej, tady je dost diamantů, ale to není normální. To vlastně jak upravili ten Minecraft. To značitoval, ne Honzo? Si píš, a já potřebuji tyčinky, já potřebuji dřevo. Že jsem ti jich dal 18, vole. Ale nejde další... mi to čornu, mi to asi někdo ukrat. Honzo je cheater. Prostě nemám, hoši, potřebuji exchange. Točí ti dvě? Asi můžu... No, jo, ty vole, ne! Hoši, rip. Chci rip in peace. Lol, já jsem přežil. Pomoc, tady pomoc. Tady je spawner, help. Pomoc! Ježí blaze, ježí blaze, kamaráde. Já už mám torčky. Zadělejte to. Tu je.
Ty vole, I can help you. Já bych ho rozbil. Já jsem měl, to má asi ten virus. Já jsem ti je hodil, vole. Já to tak jeden rozbiju, tady mám ještě dva, to nepotřebujem. Jo, zničuji. To tady je za prdel, Hoši. Tak po něm. Přišel Ferry, je to v prdeli, Hoši. To je nějaký nový materiál, to neznám, tady ten bílej sníh. Bílej sníh. Nevím, co to je, ukáž? Hoši, kdyby to byl zlatý sníh. Diorite. Jděte do říce. Diorit, no. Diolit? Diorit, jako dejodorant, chápu. Diolit? Diorit, co to je, vole? Počkej, diorit, to jsme se učili. Ej, vy jste rozbili ten? Co? Ten spawner? Jo, já ho rozbil. Proč se ho rozbijíte, hoši? A tady máme ještě další dva, na co potřebuji. A tak všichni si mýjíme. Tak jsme, no, který jsou nejlepší? Bylo nás pět, hoši, musíme to, my co nejví spawneru. No, jasné. Vole. Já tady potěžím. Já rozsvítím radši. Já mám 1,5 srdíčka, ryb. No chtěl by to určitě nějakou postel, že? Hoši, nesmíte na mě ani plivnout, nebo vcipnu, vole. 10. Ne, neplivej na mě. I'm friendly. Jo, jo, hej, vole, už do mě jdu jebl. Tak ty se postavíš, kdy ten člověk pracuje, vole. Nechodí pod ruku, vejsel. Přesně. Tiš, tady, tak. Jděte do prdele. Hej, on mě chce znasilnit. Berte koleje. Hej, teď, oni ti to zablokují, vole, na YouTube. Hej, to je další spawner, hoši. To je sexuální obtěžování. Tady je. Hej, to je sexuální obtěžování, vole. Hoši, pojďte se podívat. Hej, tu bych měl nějaké cedulky a psal si toho, kurňa. Spavner a tam je lava, jedna. Oni tady se nedostanou, to je dobrý, ne? To je super. Super trpr. Jo, tady byla ta svině, která ale ještě byla. Musíš udělat nějaký spav... No, dívej. Další člověk, který se motá pod rukama. To, že ty máš diatrum? Hoši, musíme ho zabít, vyděláme na tom. Mám uhlí. Kolik máte XPčka? 11. 12. 9. 1. Ej, tady už má někdo diabrnko, to si děláš prdel, to je teamwork. Určitě Ondra. A nebo Krtek. Ne, Krtek, vole, tady... Krtek, vole, to je známý sísel, vole, to nekřížený ze sísla, víš? Krtek, vole, sísli všechny diamanty pro sebe, vole. Ani nepipne, že našel nějaký diamant, dole. Lapis, nice. On to po čuchu našel, vole. Oh, shit. Běž první, Jason. Jo, do lavy, jo, ona už to víš, jo. Hej, ty vole, tady virus, vidím tě, vidím tě. I need help. I help you. Noob team. Já jsem to safe. Hej, pojď tady nějaký... Neký, ty vole, co to bylo za šit. Jo, ti malí zombici můžou jezdit na slepicích. O, drsné. A jaké to má využití? Kuře. Na jedno. Tak. Potřebujeme redstoney? Celkem, ani ne. Budeme dělat tomu vody? Pojďte sem, to není možné. Ačkej, kde jste šli přes tu lavu? Dívej další, no. Další dia, ne? Já nevím, kde jste, ale to je ten problém. Jo tu? A ty jsou moje. Vůbec. Ej, rychle vytěžte to, nebo to za chvíli bude mít Krtek nový meč, vole. Jenom... Are you fucking kidding me? Jenom jeden, to je to těžké budiště, jako tady se jako potom... Jestli se vrátíme zpátky, tak to docela dobrý. Já se vrátím, že budu kopat nad sebe. A tě to tak. Pěkně spálí, vole. Tak když máme to, kraftovací benu, to pak už je to jednoduché, to je nahoru, nahoru a jsme tam. Ale spíš teďka odsud se dostat, jeden kde jsem vůbec. Myslím, že jsme ztratili půlku posádky, vole. No tu nastražu tu paučinu. A to je ta paulička, do říčky. Tady něco vede dolů. Au! No vidíš, tady robí člověka. No, tady asi Krtek kopal. Oši, oši. Ondro, chceš brnění anebo nástroje? Od diamantů. Taky pašerák, vole. Nechceš drogy? Tady to máš. A tak tady se unim, můžu zebrat, to se hodí jako design. Designa? Máš nějaký tyčky? Až jsou to XPčka, ne? To je dobrý. Takže jo.
A potom bychom si mohli udělat ten enchant a potom, když najdem diamanty, tak ať je lepší víc těch... A Mateoši lapis? Ne. To ještě nepadl. Ale byl tu. On tu byl, ale. Jediný já mám lapis, dá se říct. 64. Oši, ale Ferry, najdi východ. Tak pojďte za mnou, to já vím přesně, kde jsme. Pojďte za mnou. Tady, ne? Tady, ne. Půjdeš? Takhle? Tady a dívá se doleva doprava. No, tady by to mohlo být. Už jsem na to přišel, furt chodí doprava. Dívej, tady. Creeper, rip. Boom. Máš nějaký ten nástroj, hodky? No, já jsem si to udělal to první, a tak tam se ještě vypěká hodně železa, ne? Vole, já jsem ve ferim. My musíme tady tudyma. Já vás zapouštím, moši, já nechci tady s ferim zapouštět ještě víc. A jsme venku. Ale nejsme u toho, kde jsme chtěli být. Jo, ty jsi chtěli tam k té troubě, myslíš, jo? Já si myslel, že vende. Ty jsi trouba. A ne, dívej, tady už se vyznám. Tady pojďte, tady to jsme nikdy, ale počkej, tu je nějaké zlato. Ferry, dívej, no? To je zlato? Ale tu, ty jsi mi zavedl úplně do jináčí štoly, vole. Počkej, to bude tady, počkej, tady dojdem, ne? Já už vím, kde no jsi. No jo, tady, je to. No, mám dobrý. Uha, lava blba. To je špatně. Ale my se tady prokopem. Ne, dívej, my jdem dobře, dívej, takhle? Tu, jsme tu. A dívej, parkourist. Tak. Počkej, Ferry? Ne, tam ne Ferry, tady doleva. Však jo, tady musíme. Ne, to musíme tady. Já jsem to tam oblížel. Ne, počkej, tady, je tady, tu, dolů. Jo, vlastně, jo, doprava. Tady rovně. Tady, kam jdeš zas, tady. No je, oni už tady mají aj voziček. Počkej, já ti žduchnu. Dobré. Proč máme jen jednu pes, to jsme tak hodí? Pojď mě tlačit, Vejson. Oši, já nevím, kde stačí, jste. Že? Oh shit, kripo. To vy to tady vypalíte ve velkém? Tam palí palenku, vole. Já si udělám tady k troubičku. Já mám ještě dvě trouby. Já jsem se ztratil. Ne, počkej, ne, já už jsem tu. Pojď za mojím hlasem, pojď. Já už jdu, už ho slyším. Tak, nějaké zlato. Nahoru dejte spíš maso nějaké. Že já upeču jedno zlato. Jo, tam přidám to svý. Iron jsem přidal. Tak. Takže, mám tu postel. Králíka, nebo co to je? 16 králíka. Ironu. Počkej, i krabičku bychom si mohli postavit, ať to nám nestratíme. Mám tu dřevo, Oši. Jste zachráněni, nemáte zač. Oši, máte postel? Z těch stringů můžeme udělat bavlnu a máme postel, že? Já jednu postel. Ty vole, to já jsem jednu vyhodil. No. Tak já jdu pro... A já jsem jednu chytl. To je náhoda? Já myslím, že nie. Já spím u mojí PC. Už se jdem vyspat, nebo co? Já jdu A však my nemůžeme spát, Oši. Však není noc, ale Oši. No však jo. Můžeme se tak vyspat. A ještě nebyl večerníček. Jo no, krteči dneska hraje, vole. Ty jsi někomu udělal postel. Oši, no. Ještě jeden. Potřeba postel, Oši. Jo, už mám paučení, už běžím. To mi furt háže meče, kamene. Tak ty vole, mám 55 pavučin, protože sbírám. Tak ujete. Jo, vidím asi pavučiny. Kdo sbírá pavučiny? Já potřebuju... Tady máte postel, jsem udělal někomu. Dobré, tady spím já, Oši. Další já spím ve voziku. Dobrá, Oši. Udělám svůj vlastní pokoj tady. Tak a co teď jako? Dá se spát? Jsme... Nedá se. To je kraftovací to česká teda. Hej, Oši, vy jste mě úplně zazdili, vy jste šulíni. Fuck, skeleton. Koleje, lopatku to ne. Vinky, krtečku. Vykrtku rybíru. Danke. Dobré, co mi ještě potřebujeme pozbírat? Prakticky nic. Já jsem spokojen. My si to potom můžeme někdy zase vrátit, no to ještě projdeme, nebo? No, já bych řekl, že už je to dost prošlo. No, ještě není noc, ale... Já mám třeba dost dia. Já nemám nic, protože jsem vám všechno vyhazil.
Myslím zádi, ale. Jak je to možná? Takže někdo ukrad ten meč, kde ho mám? Do mě zase jebl. Vinky to byl, ty jsi neviděl? No to určitě. Au, já potřebuji meč, uši. Au. Ty meče, udějte dveře. Ne, dej mi meč, vole. Tady nikdo neumí týzet. Zachránil jsem ti život. Oni mají brnka a já mám pekulový, ukáž, tady. Ze zlata si udělám, vole, brnění asi. To je no nic. To je shit. Je sice pěkno, že tady chceme spát, ale nám došlo jídlo asi, ne? Já mám dost. No. Já třeba nemám nic. Já taky ne, já potřebuji jedno železo, hoši, máte? No. Pálí se, ne? Kolik ho potřebuješ? Jeden. Jak tu máš? Ode mě si vem, strouby. Já tady už si jede svoje, ne? Žádné také ferry, vole. Teamwork. Tinky Winky, zase se to pobral. Já potřebuju to, železo. No však tu jsem ti hodil, ale Tinky Winky to zase. Tinky, krtek, kde jsi? Máš další. Já nic nesebral, mám prázdný. Dobré, už to mám, už to mám. To bylo vyličerské, ne? Tak, obleču se. Tady už máte všichni brnka, ty vole. No ještě nejsem moc brnkový. Ne, já se za můj skin nestydím a nepotřebuji zahalovat svůj skin brněním. Mě chybí gatě. Mě chybí tež gatě a bačku. Jo, věci je, prosím tě. Věci do zad, Ferry. No jo, jak se vyspíme? Počkej, a uděláme si víc posteli, ne? To mi to skáče. Nebudeme to odsud bourat, ne? Uděláme si víc posteli, no? A uděláme si vedle sebe. No, udělejte pavučiny. Pavučiny má někdo. Já mám dřevo, 3 kousky. Má někdo železo? Jedno. Tyba, nezbylo žádné železo. No, fakt. To máš. Tak vem si z mojich zásob, ale počkej, až si udělám gatě. Zás, krte ho zebral jedno. Teď čorka. Oh, sorry, špatně. Tady toho chci bouchnout. Au. Uj, díra. Hej, co? To se dá napojit i toho? Já nepotřebuji takové sračky, já potřebuji iron. Já jsem ti dal, nedal, to má ten krtek. Tady máte. Já spím tady, hoši. To je krtek, ty jsi se. Au, vole, hej, hoši, já jsem se bylo. Prvěl si drtičkou. Jaj. Ty vole, to je tým, ty vole, se zase něčemu upsát to seru. Už mě tady chcou zabít hned první díl. Takže vypíkají dvě železa tady. Tak co, kolik máte postelí? Ještě je každý jedno, aby měl. Uděláme si vedle sebe ať a uděláme si party. Nechte to tak, za chvíli se vyspíme a pojďme nahoru. Ty vole, ty kdo mu hodil meč? Ten zombie má větší, lepší meč než já, vole. Ten mi tam nechali postel, hoši. Ty spíš venku dneska. Hoši, kdo má ty pavučiny? Uděláme si ještě postele, ať můžeme vylez ven. Teď máme, ne všichni. Ale ještě jednu navíc? To tady necháme a zebereme si ještě další. Tady máš takovouhle v druhém. Dvě pavony mám, tady, na zem. Ferry, dívej se, budeme spát spolu. Ne. Honzo, chceš to železo? Ne. Počkej, já udělám dřevo. No. A potřebuju. Co já potřebuju? Ty. Budeš mi čuchat mý nohou, vole, Ferry. Doma ty pavučiny, ujete ještě další se, vůli. Tuhle máš. Vůli. Jasné. Hoši, kdo má ten vůl? Já jsem tady hodil dva teďka před chvíli. Já jsem je hodil. Tuhle máš tak, říkám ti celou dobu. To z těch 55 kousků se udělalo kolik jako? No, tady mám. Já vem si bavlnu. Bavlnu? Na co mám? Iron teda. No, iron, more. Ej, někdo mi ukradl moji jedinou postel, Ondra. Mám tady voli, kdo si udělal postel, ty máš 3. Já mám už postel, na ní stojím, ne? Ale další do kapsy a půjdem ven. Tak to si pak vezmu s sebou, ne? Tak to si ne, to necháme, sebou, kdyby ne? Jsme je chcípli, tak se narodíš tady. Na co? Však budem putovat. Jo, jsme poutníci, hoši. No dobré, no. Tak to už, a kde je ta noc, jako bude ještě letos, nebo? Mně se zdá, že už mělo být dávno. Podle kalendáře to vychází na příští rok, hoši. Nábeř to. Ty vole, já zas nemám toho vola. Zas mi to někdo zebral. To zkušáš, more. Spím nahoře. Já spím dole.
Kdo spí nahoře, ještě víc. Já jo, tam je čtyř, počty. Nad náma je Ondra, jde moc být. Počkej, já potřebuju toto. To tam nedáš. A jak se to dává? To musíš dát na bloky, vole. Tak jedině. No, až nahoru až. Tam ne, to je vysoko, já mám strach z vejšek. Tak budeš spát místo virusa. Já tady, vůbec, já chci spát uprostřed, já to mám rád uprostřed. Tak mě tady osvědčuji. Jo, jo. Dobrý. Ale je takový. Jo, určitě. Joši, já mám 7, já mám 17 vln, ani nevím jak. Iron Cyber, a nemel. Jo, já Iron jsem z toho zmatený, kdo co má. 47 zlata, hoši. Počkej, hoši, berte to. Hoši, berte to a jdem ven, nebudem tady čekat na den, na noc. To se tak. Tak mě to vezme. Čapni to pod pažu a jdem. Čapni pod pažu a jdem. Do kapsy a jedem, ne, hoši? Kolik máš to, Iron? Kolik ti chybí? Hoši, berte to, já už mám plné kapsy. 5 na hlavu. 5 na hlavu mi chybí. No tak to máš akorát. Jo. Davaj, no. Davaj. Onzo, co? Dělej, dávaj. Čus, Oši, už musím. Vím, že jde autobus. Počkej, Onzo, nezabočíme trochu. To je čorkaj, to není možné s ním. Tak na to máš další. Já už jsem ukrat. Tak co, jdeme, děcka? Už jdeme, jdeme na hute. Máte tady schody. Tak pojďme. Oni tady udělají schody, ty vole. Krtek je krtek, to je jasné. Onza nemá nárok, zůstaň tam. Čorky nikdo nemá rád. Tak to, to jo, Hoši. Ej, Honzo, ne, že spadneš, vole, ty jsi schopný. Ježišmarja, teď jsi sem skakal pozadu. Hoši. Tak to jsou drsné schody, Hoši, tak to si uděláme nahoře stožár, ať víme, jak se tu dostat zpátky. Tady je toho ještě dost na proskoumání. Tu jak se dlouho stavěl? 5 minut. Jaká by byla strana, kdybychom teď Honzu zhodili? Ne. Honzo, my ne. A udělejte tu nějaký tunel, teda. Ty pič. Tam on zimný dospadl do ferry. Co to tam dáváte? Já si to povedu. Vacha, creeper tam je. U schodu creeper. Lol. No jo, jediný dospadne, no ferry samozřejmě. A jenom ty exky tam. Co to tam šaškujete furt, kdo mi tam vzduchlo? Někdo je tam vzduchu. Ale, nech tam je keci, jerem. A kde jsem spadl? Tvítí ti tam ještě Ferry, běž. Pod schody někde si spadl. A kam půjdem? Ty vole, že jsi tam. To já nevím, kam půjdem. A zachukuje nos, člověče. To se vyštíme. Ještě se vypíná, dej, Joši. Ty vole. To je tragédie. Víš to? Víš to hledat? My si tam dáme postele. Ne, já taky spadl. Uf. Ty vole, to je spolupráce, vole. A já, kdo mi pobral meče a to? Jo, asi creeper. Tady máš na schode. Tady. Já, počkej, tak já si tam musím kočit. Je sama jama tady. Hej, kdy, jak se zajít schovává toho pod střechou? A tady jsou jo, ještě no. Věci v čase. No, však to... Začíná, taky schovám. Vždyť je teplej. Takhle intim čonziku. Jo, jo, jo. Kudy se lezu nahoru? Nechte nás chvíli teď o samotě. S králičkem? Má to někdo pec? Bych tady vypek maso. Já mám dvě, pojďme do kostela, hoši, tam se vyspíme a jdeme dál. Ferry, ty už to máš? Tak ještě vypečem to maso, že mám hrozně. No ještě jdem do kostela, já mám pece. Já mám pece. No mám tu sklidil úrodu zase. Chybí mi gatě. Tak ty nemám. Jsem rád, že spím jinde než Ferry. Spím na chvíli. Já to tady rozbiju a dáme tu postel. Tak virus, pojď dáme tady ty postel. Tady je. Nahoru, no. Dobré. Tak, co jsi mi chtěl dát? Já? Nic? Ten tady, že máš ten nejsem postel. Když tak v obě, jo. Prdele, bacha. Jo, dej tam nějaký dřevo tyhle... nebo uhlí, jestli máš. No, uhlí mám jenom 7, já jsem všechno hodil. No tak to rozdělíme, to bude stačit, že? No tak to. Já už mám postel, Hoši. Dobré, já taky. Spíme spolu. Pojď ke mně.
Tak Honzíku, až jsi dneska měl, dobrý. Dobrý, povídej nějakou pohádku. Jo. Byli ale jsi nic sem spát. Co je, Ferry zase teče. Umírá. Chápe, zdrám. Zdrám odsaď, klič. Hej, co to zkouší ten villager? Dívej se na ně, vole. Tady zkouší, vole. Uchyl. Taká homoklada, vole. Chce mi najest. Chtěl se projet zadarmo na koni. Chce mi najest. Já mám se tu zase zakempili nahoře, vole, to jsou židi. A ten, kdo uhlí, tak no jasné, samozřejmě, že krtek, vole. Krtku. Nepájzu. Nemoc být, vole. Svině, dejte já mi vám tady dělám maso, nechte mi dojít. Tak kde je maso, Jamola? No. Já mám tě rád. No. Ty vole, jsem má spal dolů za. Rychle kradem. Všeho chuť. Proč si to všechno ze spoda tam? Jo, jo. Serem na mekač, tohle je lepší, vole. Au! Jsteš a máš to. Ale nechci se, ale někdo jsou postavu. Tu sedička. Co si to tady toto, to je nějaký... Oží mutant? Mutom? Já tady víte, máš víte. Nějaký. Máš je, mňam, mňam, mňam. Tak se lehněte do postele. Tady spí Honza se mnou, nejde. Já jsem dole, Hoši. Pěkný, Honza. Dole spí. To. Dobré. Jiruz, já tady vidím. Já spím, Hoši. Zavři dveře, Ondro. Já potřebuji žádlo, Hoši. Nechte mě být. Já umřu za chvíli. Máte tu postele? Já se probudím a probudím se venku, vole. Ondra to leftnul, rage quit, vole. Spíme? No spíme. Da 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 musím, da. Musíš, že ráno. Da, proč jsem venku? Da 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 da. Berem postel a jdem dál, nebo jak je to? Ticho, stačí. Projďte mi tu postel, Honza se mi vzal. Já jsem ti nevzal ní. Nějaký gang ukradených postelí, vole. Kdo by vzal postel? Já si Ferry. Tak jdeme dál, Hoši, berme si postele a jdem. No tak já tady někomu pokradu, je to. Tak, dáme Hoši, postel. A já... To mi pobral postel, on to. Já, Matej, já mám jednu postel. Víte, kam bych šel? Já bych se postavil k Milanovi. A šel bych za jeho frňákem. Tak. OK, jdem. A sbírejte trávu, ačkali já už nemám jak to sbírat. Co já vyhodím? Máte s sebou jídlo? Stisel. No, stisel, stisli všechno. Tak jdem k Milanovi, srazu Milana. Běžím, běžím. Krtek je tam zase opět první. A já ti ho nepočaruje toho Milana. Uděláme z něho chleba. Kdo se tam loudá, kdo tam zase dělá zahrádku? To bude... Jo. Ondra. Krkáš postoji. Report. O, tak kudy má? Kudy no tady půjdem rovnou, jak se Milan směje, tak tam... Tam tím... A jak to natačíme? Ještě 8 minut můžeme a... Kam dojdem do 8 minut, tak tam to stopnem. Už, Ondro? Hej, Virus, ty máš moje paky. Jedem. Cože? Máš moje gatě. Gaťky. Hoši, no. Slyšte mi normálně, jak mluvím? Oni byli tak sexy. Hoši. Květy, no, ty bzíkované. Dobré, jdeme. Když se utíkáte, tak asi... Berte budem... jídlo, Hoši. A, moje kravič. Ne. Kravy to je dost, tak můžeme je pozabíjet. Jo, no. Tady je železo. To je nějaká díra. Hej, železo. Ty more, Žaneta. Já mám plné kapsy, musím něco vyvodit. No, tady všechno všem bereš. Já mám melounové CD. Máte někdo ty dýňovi, jsem tam dával druhé. Já je vyhodil. Nevím, jestli někdo pobral. Oši, kde jste zase? Jsem. Já nevím. Říkám, zabijím, musíme chodit ve skupince. Já. Zase mi krter všechno krade, vole. To je strašné s ním. Vidím. A, tady. Virus tu je. Virus. Ondra. Tam je někdo před náma. Tam byl někdo. Chodil. Jo, tam jsou oba dva, tak jdeme. Tak jdeme se. Rovně. Jdeme rovně, kam nás nos zavede. Zavede.
Ale zatím to tady je na prales pěkně. Já ani nevím, co bychom chtěli, co bych chtěl najít za biom. A nebo no. Nějaký place. Ty si vybíravý. Jo, musí to krásně vypadá. Jeden kope, jeden kope. Já hlídám. A kryju zada. Dobrý, krav... No, myslím, že krava na stromě a to je krtek. Tady jsou krávy. To je to zase. To na stromě. Ty vole, masa dost. Krava, sisel, krtek. Tak, ukaž. Ty vole, to je jungle úplně. Honzo, nandej si ty gatě. Vrači. Jo, jo. Tady Honza běží se stáhnutýma gatěma. Trošku připokakanej. Ne, no, já běžím za ním, sakra, musím jít před něj. Tyjo, parkour. Nový, nervujeme se. Tyjo, to je blbá, to je blbý biom. Kde jsou tyky? Počíky, já jsem na minus 173 a minus 163. Shit. Já jsem se minus 130. Minus kolik, že? Minus 170 a minus 180. Je, yeah, prasata. A to nemyslím zbytek mojí skupiny. Lopatu, lopatu, doma tu, lopatu, já mám lopatu. Jo, tady jsem. Ještě my jsme trošku popředu, musíme zpomalit. Tak počkej, tak. Ondra, tady. Tady to za, já už někoho vidím, Vejsen. Jedem, Ondro, jedem. Hele, to je jaký malý králič. Ty vole, tu je zima. Hej, jsou malý králici, vezmu si je do kapsy. Do klobouku. Do helmy, no. Ty vole, to se mi to nepáčí, Joši. Ty vole, to je jak hobbit, vole. Jsme jak hobiti. Joši, já bych se asi vrátil. Ká? Co by na to? Když jsme furt ze mě, no jo, jo. Něco potkám. A víte, kde je vůbec Milan? Já ho vůbec najdem? Nevím. Peteru. Asi zpátky. To je zima. Zimu ne, to zamítám, hoši. To se mi vůbec nepáčí. Já bych šel na kopec, ale z kopce bychom se rozlídli, hoši. Co by na to? Mohli bychom. Tak se na kopců na tím zasněženým. Tak já vylezu na strom. Já ten strom nebude velký. Krtek je zase rychlejší. Ten to má v krvi, no. Sakra. Tu už se nedá skočit. Hop, utíkej, utíkej, utíkej. Jo, tam jste. Pojď. Ty vole, to jsou všichni? Jak vidíte daleko? Toto, sakra. Jo, tam začíná to stejný, jak za náma. Hm, super. Nic tu není, to jsem skály. Tam vzadu je stejný bajem, jak je za náma, no. A tamhle nalevo, tam není nej. Tak no jo. Tak pojďme teďka tady, hoši. Jdeme za mojím nosem. Milanův nos byl... Na hovno! Dobré. Potřebuji se nažrat, hoši. Špatný napad. Potřebuji se najíst. Ej, ne, jak chcipnutý. To zase háže. Krtek, vole, krtek je zakeřený jak prase. To prase je ale svině. Hej, prase dole. A to ti neubírá životy, ne? No já nevím, je už ubírá. Neubírá to, ani tě to nehytne. Honzu ubírá všechno, ty vole. Mě už asi všechno, mě už je pohled na tebe. Vedle. Ty vole, to je moc velký sešup, to už bych byl mrtvej, hoši, tady bych vás nenašel. Já potřebuji jídlo, hoši, kdo mi je dá? Za lopatu. Dej sem, pojď sem, za vody uděláme. My se půjde tam kopeč, tam kde jste, Honzo? Jo, dolů jsme no, šli. No, už jde dolů, Honzo. Dejme, teď. Ne, tamhle sto. Rovnou za nosem, rovnou za nosem, jdi. Hej, a ty biomy už nejsou taky ty barevné, jak to bývalo? No. Jo? Takové disky, takové hnědé, fialové. Žluté. Černé. To byla nějaká díra, ukáž? Nejsou tu někde vajíca?
ty vole, tady těch slepic. Ale tady ten biom už je hezčí. Už je tu zeleň krásná. Kuře, pojď. Ty vole, tady město vajca? No, pojďte rychle. Hoši, já potřebuji to jídlo, já chcipnu, hoši. Tak potřebujem, kde seš? Stoj, já mám. Tak máte někdo pes? Udělám. A tu máš donate. Je tu nějaká jeskyně? Honzo, tu máš donate. Ale já potřebuji to upéct. To je jedno, na jeser. Znači, já tady mám pes, počkej, že to tady dám, ne? Já mám 20 toho ovce. Máte uhlí? Já mám všechno. Ty vole, ten kalín nejde trefit. Se to smaží. Se to peče. To varí. Hlavně ne... Hop, ňam. Tak ještě si dáme, ne? Dva zas. Tady děláme mekače, hoši. Jo, no. Ještě jeden cheeseburger, prosím. Jeden cheeseburger bez síru, prosím. Co je to za hňupa, co si dává cheeseburger bez síru? To je Honzínek. Ne. To je tak ukrat. Trochu jiný. Někdo mi to ukrat. Ondra. Táhněte od té pece. Ty vole, tohle to upeče, ale neupeče? Hele, prší sníh. Ej, kdo to, Ferry, dej mi to. To Honza kradl, Ondra. Nekecej. Vás zabiju všechny. Ah, už to mám. Kde to mám? Jej, jak za tebou stojí, nemám, jo. Vole. Tady mám to, nemám, vole. No, ty máš mrkové. Já už to mám. A mrkové, co, já jsem nějaký králík? Au. Dobré. Tak už se healuju. Pážu. A pára už pomalu sluníčko, hoši. Ojojoj, a hodinka přímo utekla. Já bych to teď, já bych si tady zalezl asi do tady ten nory, dal bych si tu postel a vyspal. Co vy na to? Jo. Máte torčku? Máte torčku? Mám, já mám všechno, hoši, já jsem univerzální. Já jsem jak švýcarský nožík. Tak. Pojďte tak, k nám, my nekoušeme, hošání. Pojďte. Myslím, že ti jednou ukradl postel, Honzo. Ne, kdo zase? No, položte to tam, víš, medí. Začíná to na F a končí Erich. Končí Erich. Je králíček, to si musím dát. Hop. Vole. To ještě malé miminko, to tebe ještě nechám žít. A zde je někdo krafťák? Honzo? Krafťák? Ty vole, krafťák, ten se nevzal. Nemám. Máš tu málo dřeva? Pojď, jdeme spát, děti. Jdeme spát. Jo. O, Ferry. Ej, ne. Ej, vole. Tady máš čtení nějak. Bude studovat. Udělej si rozbor hlíny, jo? Z čeho se skládá. A ještě bych byl rád, kdo by mi zebral tu moji postel, vole. No, Ondra. A čekaj, kde je krtek zase? Nahoře spím, přes tady kradu postele. Pojď, jele, pojď tady k nám. Pojď, můžete někdo pode mě. Aha, a já tu postel nemám stále, vole. No právě spím nahoře. Nic, to je moje. Já chci taky postel, vole. A ještě tady začnou mlátit to postele. Hej, který jídáš? Tak dejte mi, já jsem vlnu. Že se na mě díváš, vůbec se na mě nedívej. Dobře. Nech mě spát, vole. A crafting table? A už ještě další, já jsem se bugl. What the fuck? Já ti pomůžu. Ne, dobré, no? Už se spát. Dobrý. Hej. Tak. O? Vůbec. Žádné spání, ještě jsi nevyčistil zuby, Ferry. Dej tam ty postel, ne? Já si udělám černobílou postel a vyjede mi červená, co to je, vole? Ne, já mám svůj. Hoši, tak jedem, hop. A jdeme spinka další už. No, Tinky Vinky si dělal noru, počkej. No, může. Ne, mi tady zase lampu, já mám strach v noci, hej, zrští. Jaj. Hoši, tak, Ondro, kaj si, jdem zase tam něco peče na něco dobrýho. Dobré. Dobrou noc, celou noc. Dobrou. Krtek zase nespí. Ferry. Spím. Ferry, mano. Má noční to. Ne, Ondra zase nespí. Zase má problémy se záchodem.
Prostata? V takovým nízkém věku. Tak spíte nebo nespíte? Sari, měli bychom ho zkontrolovat. Počkej, tak já jdu spát. Uděláme mu kontrolu. Jak to, že tu není torčka? Kdo to zhasl? Se probudíme a bouchnem. Musí za to ještě, na to zasne. Tak už spíte. Ty, já spím, ale to nejde. Hej, někdo nespí. Já nemůžu spát. Zavřete už oči. Počkej, to je nějaké bugle tady asi. Já potřebuji torčku. Bez torčky. Rozsvící, nevidíš. On za nespí. Tak spím. O, že by? Aho, no. Hej. Ondro, neprď, aby spad. Tak dejte si postele vedle sebe, hoši. Konečně. Už je ráno? Už je ráno. Aha, já myslím, že se to buglo jenom. No dobré lidi, my se s váma loučíme a uvidíme se u příštího dílu. Tak nám napište, jak se vám to líbilo a jestli máme v tom pokračovat a zachránit toho Milana uvězněného na samém koncu. Takže mějte se krásně a nezabíjejte se, vole. Kdo se tady? Vy jste hňupí, vole, tak vy si rozbijete postel a teď se to neuložil safe. Chcípnem zase 1000 bloků daleko. Co se děláte, hoši? Někdo mi strká dildo do zadku furt. No dobré, tak hoši, mějte se krásně a uvidíme se příště u nového dílu, jestli vás to bude bavit. Čus, bus, autobus. Mějte se, čau. A nebavíte se furt. Čau. Čus.